Tady je Vojťas a dneska jsem si chtěl, dneska teda toto hodím večer na YouTube a chtěl jsem říct, dneska vám ukážu, jak probíhá moje editace na YouTube, když to chci třeba upravit. Já mám to z mobilu, věnuju se tomu denně, takže si říkám v mozku, co by mě asi napadlo natočit YouTube, i když to není správné natáčet, když nemám volného času, nevěnuju se spíš té škole, ale věnuju YouTubeu. A dneska vám ukážu tu svoji editaci. Takže za malou chvíli se vám ukáže editace a za chvilku o tom budu mluvit, jako editaci jsem si vybral. Takže chvíli počkejte a za minutu jsem zpět. Ahoj, dat, jsem zpět. A jak jsem říkal, že bych měl natočit to video, dělám pro vás, čeho se věnuju. Tady musím najít ten program, ukážu vám, jmenuje se program Viva Videa Pro. Ukážu vám, jak to tam probíhá. Je to velmi pěkný editor, je to takový střední průměr editoru, takže já nevím, třeba mám takhle video, chci se ho upravit, mám upravit. No a takhle dlouho načítá ten můj editor, za chvíli bude. Na chvílku bude. Toto video je dobrý a dám ho na YouTube a snad se vám bude líbit. Vlastně já věnuju, denně se věnuju YouTube a snažím se něco vymanit a dát něco na YouTube pořádného. Furt mě něco, i když mě nic moc vždycky nenapadá, ale dneska jsem chtěl ukázat editor, který já používám, takže abyste viděli. Takže když už to mám hotový, dáme done, je to v angličtině, takže abyste Tady je si Vojťas mnoho a vidíte, jak to funguje. A můžete si tady dát různě tu hudbu a tak dále. A rád se tomuhle věnuju, protože je to fakt dobrý editor, ten, co já znám. Vidíte, natočil jsem Minecraft, ale chci ho třeba zrušit, tak ho zruším. Je to jednoduchý, zrušíme to tímhle způsobem, teda tímhle způsobem, na to kliknete, dáte delete a je to, používá to i můj kamarád David, rád se s tím jako nechlubím, ale je to proto, abyste viděli, jaký já používám editor. Většinou používají Power Dictory, spíš se to říká, a většinou ho používají lidi, používají ho kvůli tomu, že to je moc fajn video na videa, upravování a tak dále, ale dlouho to strašně moc trvá. Poněvadž toto video jsem vám ukázal, snad se vám toto video líbilo, ale prozatím vám říkám, že se tomu věnuju denně. Je to fakt fajn se tomu věnovat.
I když bych se měl učit, připravovat se na zkoušky, jsem teprve sice ve druháku, ale věnuju se YouTube, protože sice jenom ty lidi mě tolik neznají a chtěl bych víc odběratelů. Toto video dám večer, až přijdu z práce, nahraju ho na YouTube. A snad se vám toto video bude líbit. A dáte mi odběr. Takže se mějte a zatím ahoj a u dalšího videa.